Takže ahoj lidi, vítám vás u nového videa. Budeme hrát nějaký carry Teamwork Puzzles nějaký. Tak jdeme na to, Sofie. Ano. Tak musíš to přijmout, Sofie. A já tě tam hodím, jo? A stoj na tom. Tě portnu, jo? Ty to uvidíš, jo. Jo, Sofie, tady je napsaný Bluken. Jo, musíš mě to nést. Potom párku. Jo, můžeš. Tohle. Ne. Tohle. Ne. Jo, dobrý. Já jsem to udělala naopak. Já musím nést tebe. Neviditelná. Ale já to mám jako ty červenou, víš? Tak, já ti teďka mám hodit do toho boxu. A ty teďka máš nést mě. Adi. A použij ziplineu. Sofie, koukej, tak jo? Jo. Adi, Ježiši, slovo. Já ti ukážu jenom jak, jo? A že to, a že to neuděláš. Takhle. Teď to budeš na... Tak. Děkuju, Sofie. Já teďka musím tebe nést. Je to dobrý? Jo. Dostaneme se do podle mě daleko, takže máme první level za sebou. Jo. Vlastně. Já tě tam hodím. Já můžu... Nějaký schody asi. Někdo musí jít ale Já nevím, jak to máme udělat. Jo, ty musíš jít tam. Jo, ty mě musíš nést. Já už to chápu. Ty mě musíš nést. A pak mě tam hodíš. Nes mě? Čím tahle? Jo. Ale to se nedá nějak mizet, ne? No, jsem tady. A to tak. Jo, tak stojím na tý. Sofie. Já to budu ale obavu potřebuju. Teď růžovou. Já vím, já to vidím, já tě vidím. Žlutou. Já vím, že Počkej, jo. Jo. Tak a teďka jdi na takový zelený a respawn. Jo. Počkej, já tě musím asi nést. Tak. Tak já tě dám do toho boxu. Teď já tebe. Ne. Jo, já musím tebe. Ne. Musíš si nejdřív stoupnout na ten černý knoflík. Na tu černou blbost. A jdeme. Ne, Tak. Ty používám Sofie jako ziplineu. Ještě kousek. Ještě ouse. Jo, dobrý, to bylo docela lehký. To bylo lehčí než předtím. Máme další, ano. A pust mě už konečně. Když mě do toho týma hodil. Jo, mě to rovnou portlo. Počkej, co mám? Jo, já už to chápu. Já tě musíš asi na tom stát. No. Já ti řeknu, co máš dělat, jo? Ty není to průhledný, že jo? Já už vím.
Já si nasáču všechno sama. Určitě. A rychle. Co máme udělat? Já to nechápu. Jo, já už to chápu asi. Ne. Co, já to nechápu. Jinak se to máme dostat. Jak se to mám dostat? Já, Sofia, vím, musíš doskakat na tamto. Nějakou... Jak tady teďka? Já to nechápu. Co? Tak to je docela... Nebo tak... Zkusíme nějakou jinou. Mě to nechce odpojit. Tak. Zahrajeme si Gravity. Gravity oby. Ty tam já hodím do vzduchu, jo? Jo. No tak. Já jsem červená. Tak co nám to dá? Já chci být vlastně červená. No, já i sač. Já nevím. Tě pozvu. You got me. Já jsem spodní. Já jsem červený. Proč musím být modlá? Já nevím. Kam si lidi myslíte, že se dostaneme? Sválně typněte. Kde jsi, Sofie? Jo, ty teprve jdeš. Aha. To budeme dělat jen tohle? Ne, Sofie, to bude pak ještě těžší. Mám jít tam nahoru? A tím, jo? Sofie, se mě otevřel dveře. Stihla jsi to? Jo. A projdi to. A respavni mě. Já Do not touch the lava. Nemáme se dotknout lávy. Ty seš debil. Ach můj bože. Nebo já mám nápad. A šo nám to? Odpoj se. Co mám odpovědět? A zahrajeme si Murder Mystery. Je to ten 2A? Jo, je to 2. Jo. Teď vidím tu 2. Už tam začíná, jo. Čekám na tebe, Sofie. A od ní rovna hra, jo. Tak počkáme. Počkej, já nemůžu vypnout záznam, takže... Bude to muset čekat s námi. Podívám, aspoň se budeme koukat. Ono to Sofie rovna skončilo. Na to jsem se napojila cestně. Co? To máš spasu, máš, Sofie, tu sušenku. Asi, já nevím. Battle Pass? Jo, je to tam na jednom. Jak mám získat? Chci jeden týr. Co? Jdeme vybívat. Já nechci. Ale já jsem nestih. A vybal jsem... Nebudeme si, Sofie, říkat, co jsme, jo? To viděl. Já vím, co se možná.
A můžeme typovat špatně nebo dobře. Já jsem inocent. Já jsem inocent. Inocent, Sofie, ne inocent. Nekoukej se. Ale může já to mluvit. Sofie, není to inocent, je to inocent, jo. Já vím, ale to prostě mluvit. A nemyslí se. Já jsem dělal do šotu. Mě ti zabili? Jo, nikdo mě zabil. Tak mě spektátor. Co tady? Jak mám získat ty... Jak mám získat... Mě zabili. Tak dáme spektátor. To je nějaký neschopný šerif a šerif, no. Kto? On umřel, to je... No? Mouth? Nose? Ne, neměli, myslím. Ona používá ty venty, jo. A jo, ona používá venty, Sofie. No. Tam... Ona používá na tvým těla. Já nevím. Pistol. To nevím. Má za tu pistol. Jo, já to. Já se nestihl to volbutování, ježiši. Ok, jsem tady. To. A ještě pořád neumíš ty slovíčka. Jo, to vím.